Dobrý den, tématem dnešní přednášky jsou generátory technických průběhů. Nejdříve, co jsou to technické průběhy? Tak základní technické průběhy je sinusovka a tu už máme vyřešenou. Víme, že sinusovka se vyrábí v obvodu zvaném oscilátor. Dalšími technickými průběhy je průběh obdelníkový, průběh trojuhelníkový. Průběh pilovitý, což je takový trošku zvláštní případ trojuhelníka nesymetrický. A dále jsou to impulzy. Což jsou velmi krátké obdélníky, tak úzké, že v podstatě je mohu malovat jenom jako čárky. Takže sinus, obdélník, trojuhelník, pila a impulzy. Jak se tyhle ty průběhy dají vytvořit? Tak dnes se častěji používají takzvané digitální generátory. Digitální generátory fungují na tom principu, že jednotlivé hodnoty toho průběhu, tak jak jsou, třeba toho Trojúhelníkového, takhle jednotlivé hodnoty jsou zaznamenány číselně v paměti a z té paměti se pak s nějakou frekvencí a s nějakou amplitudou vybavují přes DA převodník, tedy převodník čísla na analogovou hodnotu napětí. Vzhledem k tomu, že AD a DA převodníky se teprve budeme zabývat, tak ty digitální generátory teď jenom zmiňuji a. Bude se nás jejich témat týkat po té, co probereme převod z analogu na digitál a zpátky. Takže další část jsou analogové generátory. No a jak ty jednotlivé analogové generátory pracují? Tak pokud se budeme bavit o sinus, tak sinus vzniká v oscilátoru. To už jsme nedávno probírali. Jak může vzniknout obdelník? Ten se vyrábí ze sínů pomocí takzvané limitace. Ze sinusového limitací. Případně v klopných obvodech, což bude zase jedno z příštích témat. Trojúhelník. Ten se vyrábí integrací obdélníkového integrace obdélníků. No a impulzy se vyrábí derivací obdélníkového průběhu. Derivace obdélníku. Tak. A teď se podíváme na ty jednotlivé druhy. Takže začneme obdélníkovým průběhem. Takže generátory obdélníkového průběhu. Nejjednodušší je provést limitaci na diodách. Takže já vezmu střídavý signál z nějakého oscilátoru, který bude mít napětí nějaké U výrazně větší než 0,7 V. A udělám tady nelineární dělič z odporu a ze dvou diod. Tak a co budeme mít na výstupu? My víme, že otevřená dioda na sobě udržuje 0,7 V, protože má v propustném stavu takovouhle charakteristiku nějakou. Tadyhle je strmější, takže takhle, rychleji z počátku, takhle. Kde toto je zhruba 0,7. To znamená, že většina napětí, když tady bude ten zdroj třeba 12V, tak většina toho napětí bude na tom děliči na odporu a na té diodě bude 0,7V. V momentě, kdy přijde záporná půlna, tak to tež se bude dít na té druhé diodě, která je opačná. Takže nám to z nějakého průběhu, který bude vypadat třeba takto, kde toto bude nějaké napětí mezi, nevím, 8 a 20 volty, prostě výrazně větší než 0,7. Tak pokud by tady dle někde bylo 0,7, A tadyhle minus 0,7. No tak napětí na tom výstupu, tadyhle to nějaké U2. Bude vypadat nějak takhle. Což je skoro obdelník. A čím větší bude poměr mezi velikostí U1, vstupního napětí z oscilátoru, a hodnotou 0,7 V, tím strmější budou hrany toho obdelníka. Takže první je limitace na diodách. Limitace na diodách. <kým> Druhá možnost je limitace pomocí zesilovače. Limitace zesilovačem za druhé. Tak máme zase signál nějaký U1. A já ten signál pošlu do zesilovače A, kde A bude velké. Ten zesilovač bude napájen z nějakého napětí plus UC a minus UC, třeba řekněme, že symetricky. No a tady bude U2, No a to U2, tady to dopadne úplně stejně, akorát, že to U1 nemusí být příliš velké, to U1 už může být relativně malé, protože my si ho zvětšíme tím zesilovačem. Takže to U2 zase mělo by být hodně veliký, ale pokud ten zesilovač bude mít zesílení třeba tisíc a já mu přivedu na vstup volt, No tak to znamená, že ten výstupní signál by měl být velký 1 kilovolt. Ovšem, ta limitace nastává už na tom napájecím napětí toho zesilovače UC plus UC minus UC. No a to U2 tím pádem může být téměř strmé. Takže tady nám vzniknou nějaké červené obdélníky limitací sinusovky, která by teoreticky měla být obrovská. No a třetí varianta je limitace přímo v oscilátoru. My víme, že oscilátor pro sinus musí být A s čarou krát beta rovno jedné. Pokud by A s čarou krát beta bylo větší než jedna o trošku, k čemu by tam docházelo? No, začalo by to generovat sinusovku a narazilo by to na napájecí napětí plus UC, minus UC, takže by to začalo generovat sinusovku, ale ta sinusovka by se zvětšovala, až by narazila na limitaci, a časem by to začalo dělat obdelníky. Ale ustálo by se to na obdélníkách. Tohle se nám nelíbí. Ale pokud a s čarou krát beta bude mnohem větší než jedna, no tak to, co to udělá? No tak to na tu limitaci v podstatě nalíte hned v, tom, v té první půlvlně. Takže když máme takhle na svisle ose stále napětí, na vodorovné stále čas, tadyhle někde máme napájecí napětí plus UC minus UC. No tak teď nám ten signál v podstatě tadyhle vylítne hned na napájení. A tadyhle už to bude pak natvrdo v limitaci. Pokud tam dáme zesílení třeba 10 000, no tak to do té limitace vlítne v podstatě i hned po zapnutí. Takže zalimitovaný oscilátor, generuje nikoli v sinusovku, ale generuje obdelníkový průběh. Dále bude generátor trojuhelníkového průběhu. Vezmeme generátor obdelníků, ten už umíme, A za něj přidáme integrační zesilovač, tedy integrátor. Co to udělá? Tak máme nějaké takovéto obdelníky. Tady ta funkce, to je funkce y rovná se k. Tadyhle máme konstantní funkci y rovná se minus k. No a když provedeme integrál, tak integrál z k krát dx se rovná kx. Ještě by tam mělo být plus c, to je stejnosměrné předpětí, kde to budeme mít, zatím předpokájeme, že to c je nula. Takže funkce k krát x, no ale funkce k krát x, je funkce lineární. Ta vypadá takhle. Když pak budu integrovat funkci minus k, tak integrál z minus k krát dx se rovná minus k krát x. Místo x si můžeme představit t, protože tadyhle to x je vlastně čas t v případě průběhu. Funkce minus k ovšem funkce minus k je klesající lineární funkce, takže to dopadne takto. Takže takhle nám to z obdélníků udělá trojuhelníky integrací. Dále se podíváme na generátor impulzních průběhů. Dělá se to velmi podobně, akorát ten obdelník budeme derivovat. Takže vezmeme generátor obdelníkových průběhů, za něj dáme derivační zesilovač, neboli derivátor, a budeme koukat, co máme na výstupu. Takhle máme ty obdelníky budeme předpokládat, že ty obdélníky mají nějakou reálnou náběžnou hranu. Tedy, že to je téměř svislý, ale ono to v reálu nikdy úplně svislé není. Byť by ta hrana trvala v řádu nanosekund, tak to něco trvá. No a pokud budeme derivovat, tak derivace velmi strmé funkce, tohle je konstanta, Zatímco toto je strmá lineární funkce y rovná se k krát x, kde k jde na všechny meze. To znamená, je to skoro svislé. Když to budeme derivovat, tak pokud y rovná se k krát, pokud y rovná se k, konstanta, to je ten první případ, tak derivace z y se rovná nule. Takže tady i tady bude nulový průběh, nulová hodnota té derivace. Pokud máme strmou lineární funkci, y rovná se k krát x, tak její derivací Y s čarou rovná se k, tedy konstanta. Takže po tu dobu, která ovšem je téměř nekonečně krátká, tam bude velmi vysoká hodnota napětí, kde k je velké číslo a trvá po dobu náběžné hrany. Takže tadyhle po tu dobu bude velice krátký impuls a tady nebude nic. No a tady je záporná lineární funkce, takže tadyhle odtud bude zase kratičkej impuls. Ten impuls bude hodně vysoký a on většinou se zařízne limitací toho derivačního zesilovače, ale kdyby ten derivační zesilovač měl dostatečné napájecí napětí, tak ten impuls prostě bude vysoký, nic víc. Takže nám to vyrábí takovýto impulzy. No a čím kratší bude ta náběžná hrana, čím to bude strmější, tedy blíže ideálnímu obdelníku, tím kratší bude, tím užší bude ten impuls a tím bude vyšší, samozřejmě s tím, že narazí na limitaci. Takže to je generování impulzních průběhů. Pokud bychom chtěli vygumovat ty záporné a mít jenom kladné impulzy, tak to udělá velmi jednoduše. Už nemám další barvu, ale udělám to znova zeleně. A nebo tadyhle možná tadyhle si vyberu fialovou na chvíli, tak bych semhle na výstup za ten derivátor takhle dal diodu. A záporné napětí se mi tady vyskratuje a bude tady mít hodnotu zanedbatelných 0,7 V a tu stanou mi tam jenom ty kladné špičky. Tak, takže takhle se generují Impulzní průběhy. Jak je to s pilovitými průběhy? Tak pilovitý průběh buď mohu dělat integrační zesilovač, který má dvě různé časové konstanty. Generátor pilového průběhu. To znamená, vezmu integrační zesilovač. Ale udělám mu různou časovou konstantu pro kladné a záporné napětí. A jak rozlišit, které z těch dvou napětí půjde, když udělám to diodama, že dioda tam pustí jenom jednu polaritu, takže jedním tím odporem půjde prout jedním směrem a druhým odporem druhým směrem. A tady dáme klasický integrační zesilovač. který bude mít dvě časové konstanty. R1 jdoucí k nule, tedy malý, a nějaký R2. No a budu tam mít dvě časové konstanty, kde tadyhle budu mít nějaký průběh, kde tohle to bude odpovídat tau 1 a tohle to bude nějaký tau 2 blížící se nule, kde tau se rovná R krát C například. Takže tímhle mohu zajistit, a je tady chybička, doufám, že jste si ji všimli, napsal jsem správně kondenzátor, říkal jsem kondenzátor, namaloval jsem odpor, takže tady je samozřejmě kondenzátor. Takže ten kondenzátor se bude nabíjet rychle a vybíjet pomalu nebo naopak, podle toho, který z těch, který z těch odporů udělám ten malej. Takže takhle by se dal udělat generátor pilového průběhu. Generátor pilového průběhu se dá udělat ještě jiným způsobem. Vezmu integrátor a budu jej napájet stejnosměrným napětím U. To znamená, že napětí na výstupu integrátoru bude narůstat. A bude narůstat až do limitace, teoreticky do nekonečna. Já ale za něj dám komparátor. Asi bych tady měl dát napětí minus U, protože je to invertující, takže tady bude nějaké stejnosměrné napětí minus U. Takže na integrátoru bude narůstat kladné napětí do plusu lineárně, to znamená nějakým takovýmhle způsobem. Jenomže já si tady dám nějaké porovnávací napětí. Nějaké U1 zatím, já ho asi budu vyrábět děličem. Nějaké plus U1, které bude třeba, které bude třeba tady. No a tadyhle ten kondenzátor Přemostím elektronickým spínačem, typicky nějakým tranzistorem MOSFET. No, bude se to chovat jako tlačítko, to zná na tom napětí. MOSFET je napětí na hradle, tak ten MOSFET je sepnutý. Jakmile na, napětí na hradle skončí, tak jsme pustili tlačítko, on se zase rozepne. Takže elektronický spínač, realizovaný tranzistorem MOSFET, a já ho budu řídit z výstupu toho komparátoru. Takže co se stane v tenhle okamžik? Jakmile se mi překlopí napětí nad U1, komparátor na výstup hodí jedničku, MOSFET vybije kondenzátor a tohle napětí v podstatě rychlostí vybíjí, vypnutí toho MOSFETu spadne na nulu a začne se to nabíjet znova od nuly. Takže to bude udělat naprosto čistý, naprosto čistý pilovitý průběh. No a úplně na závěr, kapitoly Generátory technických průběhů, se podíváme, jak by vypadalo konkrétní řešení generátoru, který bude produkovat na stejné frekvenci sinus, obdelník, trouhelník a impulzy. Takže prvním, první částí bude sinusový oscilátor, ten už známe. Tady má dva odpory. Jeden z těch odporů je přemostěn kvůli regulaci zenerovými diodami. Nějak takto. A víme, že tenhle ten odpor R je, že ty odpory by měly být stejné, ale tenhle musí být o něco větší, aby to vykompenzovalo ty zenerové diody, takže R plus málo. Tak a v kladné zpětné vazbě je pásmová propust, takže Horní propust CR, tohle nějaký r, rz jako zpětnovazební. Tady je nějaké r, je to odlišné od tohohle r, samozřejmě, a za ní je dolní propust 10r a 1 lomeno 10c. Takže c lomeno 10. Tak toto je oscilátor, který produkuje sinusovku a my si ji tadyhle už vystrčíme doprava. Za to dáme zesilováč s velkým zesílením. Klidně mohu vzít invertující zesilovač. A tady bude nějaký R, nazvu ho třeba R1. A R2 mnohem větší než R1. Tím získám vysoké zesílení a na výstupu tohoto zesilovače budou obdelníkové impulzy. Takže tadyhle si vytahneme obdelníky a můžeme pokračovat. Pak bude následovat integrátor. jehož R a C musíme spočítat tak, takže tohle bude nějaký R integrátoru, C integrátoru. R krát C je časová konstanta a ta souvisí s frekvencí tohohle z toho. To znamená, když by časová konstanta byla příliš dlouhá, tak by se ten kondenzátor nabíjel pomalu, ty trojuhelníky by byly malý, pokud by časová konstanta byla příliš krátká v určitý frekvenci, tak bys ten kondenzátor nabyl moc rychle do limitace. Takže to chce dořešit potom. Ale v tuhle chvíli tady máme trojuhelníky. No a poslední věc je derivátor, který dáme sem. C derivace, opět invertující derivátor. Má odpor R derivující, a ten nám z těch obřelníků dělá impulzy. A protože chceme, aby na výstupu byly pouze kladné impulzy, tak si sem na výstup ještě dáme diodu. A tady máme výstup impulzy kladné. Takže toto by byl univerzální generátor který tvoří sinus, obdélníky, trojuhelníky a impulzy a pracoval by na frekvenci F0 rovná se 1 lomeno 2 rc. Toto je perioda všech těch průběhů, protože ty impulzy jsou také jednou za periodu, tak by jejich frekvence byla stejná jako té sinusovky. Tak, děkuji za pozornost.